učím celý víkend a ta kráva mě stejně dá zatřít. Cože, jej učení mi ani nepřipomínej, protože to bude úplně peklo. Proč bys mohla být dobrá? Víš, na hodinu potřebuješ dodržovat rychlost. Je, čau Evi, kam jdeš? Je, tak to je dobrý. A to je... Jo, tak to budeš silný. Mějte se, čau. Tak se měj pěknou. A můžete přijít podívat? Tak určitě, ale nebude to nic moc. To má nevěřím, však já přijdu a uvidím. Dobře. Dále. Dobrý den. No nazdar. Jsi to ještě nevzdala? Ne, prostě bych měla. No by si tam rozbali ty svoje fidlátka. Ty děláš legraci. Kolikrát jsem ti říkal, že budeš prostě cvičit. Víš co, já nikomu šaška dělat nebudu. Cvič si tady prostě sama. Mě už to tady s tebou nebaví. Můžu si pozdechnout Evu? Ahoj Evo. Ahoj Jošku. Jsou tady. Co se stalo, prosím tě, teď jsem potkal učitele, byl úplně naštvaný. Jako obvykle, vlastně to nejde. Ty jo, tak něco zahraj, já si tě rád poslechnu. Ale nebude to nic slavného. V pohodě. Jako počkej, já se vrátím, něco donesu. Dobře. Nazdar. Tak jsou zpátky a něco pro tebe mám, to budeš čubrnět. Vím, že máš ráda slovenské kapely, proto jsem ti donesl dárek. Jo. Palíčku od Salesiánů. A s podpisem. Dokonce. A palíčku od The Elements. Ty brďo. Dostal jsem je po koncertě. A hej, Vašku, díky moc. Není zač. Však to sněl zkus, zvědavej. Ty jo. To je můj nejlepší den v životě. No tak, Evo. Kdybys to takto zahrála za týden na svých přehrávkách, tak bych byl velmi spokojený.
Bezvadný, jo. Úplně krásně ti to jde. Ale musím běžet, fakt sorry. Doufám, že se ale uvidíme za týden. Pořádně to nacvič, ať se ti ta přehrávka povede. Díky moc a fakt jsem načal. Čau. Přátelé, vítám vás dneska na přehrávkách naší Evičky Vaškové, která hraje na bicí. Pro mě v poslední době se až zázračně zlepšila. Rád bych dokonce věděl, proč. Zatím jsem na to nepřišel. Přejeme jí všechno dobré, aby se jí to dneska podařilo, aby tak mohla postoupit do dalšího ročníku. Evičko, je to tvoje. No tak, Evičko, já bych ti chtěl pogratulovat, protože to byl výborný výkon. Porota byla spokojená. Já se ti přiznám, že jsem moc nevěřil, že to dáš, ale zlepšila ses výborně. Tak dobré zlepšení jsem už dlouho, dlouho neviděl. A propos, mohl bych se s tou Evičko malinko vyfotit? Jo. Jo, dobře. Já bych si teda s dovolením ještě vzal kamaráda, jo, prasátko. Tak Evi, pojď, tady se podíváme. Takže pozor, úsměv, 3, 2, 1.